já jsem spíš byl fanda armády jako takové. Od malička jsem tam vlastně chtěl. Nikdy jsem si nedovedl představit, že bych dělal něco, když to řeknu, mimo státní službu. Já jsem buď chtěl hasičům nebo k vojákům, po případě k policii. Já jsem to bral jako své poslání a já jsem se vládou spokojený. Já jsem i takový typ, který má rád svůj řád a vyhovuje mi to v armádě. Když vyrůstáte na tartanu a na hřištích, prostě, tak je v podstatě jasný, že k tomu sportu bude tíhnout. Takže jako sport na Solonině je hodně a nemůžu si představit, že bez sportu. Vlastně táta je na Dukle kvůli sportu, není to taky ten typický voják, to on nás malý rád bral na závody, protože nechtěl být nervózní. Což je v podstatě vtipný, protože tam na něj kouká 50 000 lidí, ale on byl nervózní znát. Takže jsme fandili většinou doma. Samozřejmě to, co děláme my na Dukle, je trošku jiný typ toho vojenského života, ale musím říct, že já mám největší respekt vojákům, kteří jezdí do misí, kteří jsou například vojenští lékaři a zachraňují. Tohle je to poslání na celý život. Já si těch lidí prostě nesmírně vážím, že jsou schopní prostě splňovat nějaké jakoby úkoly, co se jim dá, a prostě jít a třeba i položit ten život za tu vlast. Jo. Když chtěl jít k armádě, jenom aby dokázal, že prostě je pořádnej, že je spolehlivý, poctivý a tak, tak to už bylo někdy v té šesté třídě. Tak tam teda jako jsem za něho zašla, bojovala, trvalo to až do deváté třídy. No, ale armáda zase přišla a řekla, že když půjde na vojnu, takže může sportovat i jako u nich a že půjde do Dukly. Tak já jsem se to měl strašně jednoduché, já jsem se k oštěpu dostal přes rodiče, protože máma i táta házeli oštěpem a máma byla reprezentantka. Moje kariéra byla hrozně dlouhá, vlastně profesionálně jsem házel 20 let a to spojené s tou armádou fungovalo už v podstatě od 19, protože já jsem šel v 19 letech na vojnu. Je to hrozně těžký ten přerod, protože když skončíte tu kariéru, tak vám najednou něco zmizí. A čím jste lepší, tím je to horší, protože víte, že už v životě ničem lepší nebudete. Jako. Nevyhraju, že hraju olympiádu, nedokážu už takovýhle ty věci. A musíte schodit svoje ego, jako, protože nejste vy. Teď tam jsou ty oni jsou přednější. Když někdo má něco překonat, jako, nebo ten můj rekord, tak samozřejmě, aby to byl Čech. A nemusí to být ani můj svěřenec, jako prostě, aby to dokázal někdo od nás, protože zase v tomhle tom je určitá ta moje hrdost, my jsme malej národ. Člověk musí mít vždycky nějaký sny a nejde o to, jestli ten sen se stane skutečností, ale jestli si zatím jdete, jo. A jestli pak prostě se to uskuteční nebo neuskuteční, jak vy si řeknete, jo, ale já jsem pro to udělal všechno. A tohle to samé je kolem ty mojí trenérské práce a kolem třeba toho, jestli někdo překoná ten světový rekord. Já si to přeju a proto dělám všechno. Jo.